Milí čtenáři, vítám vás u dalšího videa z kanálu Alibaba má rád. Dnes to budou přečtené knihy. Pro dnešní video jsem si připravil celkem 4 knihy, které jsem přečetl. Říkám 4, ale vy vidíte jenom 3. A to z toho důvodu, že 4. kniha Anna Sachr a její hotel už je dokonce půjčená. Pojďme se podívat na první knihu. První knihou, kterou jsem přečetl a na kterou jsem se opravdu hodně těšil, je kniha Dana Browna Počátek. Mnoho lidí už knihu recenzovalo, mnoho lidí o té knize mluvilo. Za mě osobně pěkný román. Velice dobře se ta kniha četla. Má spát, má švih, má grády. Musím přiznat, že u této knihy, respektive u knih Dana Browna, já mám dost často nutkání si googlit různá místa, různé věci, informace, a nejinak tomu bylo i u této knihy. Ve stručnosti, o co se vlastně jedná. V této knize nás Dan Brown zavádí do Španělska a kniha je o tom, odkud lidstvo vlastně pochází a kam lidstvo směřuje. V této knize se objevuje futurologista, bývalý student profesora Roberta Langdona, který na tyto věci přijde. Zjistí to. No a tak se snaží ten svůj objev prezentovat celému lidstvu. Nestihne to, zabijou ho. No a asi víte, co se bude dít dál. Je do toho zapletený profesor Langdon, objeví se tam i samozřejmě jako vždy u Dana Browna krásná žena. Tomu hodně často lidé vyčítají, že v každém díle má nějakou ženu krásnou, a také dost často vyčítají lidé, že ta kniha má stále stejný sižet. Ano, to všechno je pravda. V každém případě tato kniha nenudí. Má opravdu spát a mě opravdu bavila. A věřím, že tato kniha bude bavit opravdu každého, kdo má rád konspirační teorie. Tak já už v ruce držím knihu Erika Rickstata Tiché dívky. Toto je naprosto úžasný, stahující detektivní román. Je to klasická detektivka, tak jak má být, tak jak jste možná zvyklí od Agáty Christie a mnohých jí podobných autorů. Řešíme zde případ zmizelých dívek. Tento případ řeší bývalý detektiv Frank, který je momentálně mimo službu. Ne, že by byl postaven mimo službu, ale on sám odešel z jistých důvodů, které se dozvíte i v této knize. A pátrá po dívkách. Tato ta kniha není vůbec plná násilí a morbidních scén. Je to takové to klasické propátrávání a zjišťování informací a posouvání se směrem kupředu. Až se vlastně dostáváme k některým určitým věcem a na závěr se strhne taková trošku napínavější dramatická scéna. V každém případě tato kniha bude pro všechny milovníky klasických detektivních románů. Mohu vřele doporučit a už se těším na další knihu. Věřím, že si ji rychle koupím. Tiché dívky. Určitě si ji přečtěte. Hello, Helen Haselba. Já tady, přátelé, přemýšlím, jak se vyslovuje jméno této nizozemské autorky. Radši nebudu komolit jméno. Černé jezero, název románu. Tento román, spíš románek, byl pro mě velikým překvapením. Je z pestré řady. Já jsem tuto knihu ulovil v ledních knihách za úplný pakatel a byl jsem velice překvapený. Ta kniha je nádherná, příběh je velice zajímavý. A o čem to zhruba je? Tato kniha vypráví o vztahu dvou chlapců, kamarádů, kteří se narodili v první polovině 20. století v nizozemské Indonésii. Jeden z chlapců se narodil vedoucímu plantáže, čajovníku, a druhý chlapec je Uruk, který se narodil domorodé ženě. To znamená, že je mezi nimi takové trošku nerovnocené, možná partnerství, přátelství. V každém případě ten příběh sleduje jejich dětství, hrátky společné, to, jak se dají dohromady jako opravdoví přátelé, jak spolu vyrůstají. Pak dojde k nešťastné události, chlapci nám stárnou, chodí na střední školu, dokonce i Uruk se dostává na střední školu. A víc vám říkat nebudu, abych vám nic moc neprozradil. V každém případě je to velice krásná kniha, nádherně popsané prostředí, krásně vykreslené postavy, ačkoliv to velice útle. A je to i tak trochu
tak trochu poetické, i tak trochu smutné. Je to velmi čtivé. Určitě si přečtěte i vy Černé jezero. Poslední knihu, kterou jsem přečetla, kterou vám chci představit, je kniha Anna Sachr a její hotel. Jak už jsem říkal, nemám ji zde u sebe, protože už si ji půjčila moje kamarádka. V každém případě byste zde měli vidět její fotografii. To je kniha, která mě opravdu velice překvapila. Musím přiznat, že když jsem ji četl, tak jsem měl chuť si uvařit kávu, dojít si koupit Sachrův zákusek, anebo rovnou koupit jízdenku a odjet do Vídně. Ta kniha popisuje jednak samozřejmě život Anny Sachrové, především ale život hotelu a zvláště život kolem hotelu, to znamená, co se dělo ve Vídni v té době, kdy ona převzala vlastně vládu nad hotelem. Dozvíme se i něco málo z jejího dětství, něco málo o její svatbě, něco málo samozřejmě také o císařské rodině, o tom, co se ve Vídni dělo. Ta kniha má naprosto úžasnou atmosféru a opravdu, když budete tu knihu číst, tak budete mít chuť okamžitě odjet do Vídně a sednout si někam na zahrádku a pít kávu. Ta kniha ukazuje velice krásně portrét Anny Sachr, čím vším ona musela projít, jaké postavení ona si vydobila a jací lidé se kolem ní točili, kteří navštěvovali, s kým se přátelila. A dozvíte se vlastně, jak se v té době žilo ve Vídni. Anna Sachr a její hotel je kniha, kterou vám opravdu můžu vřele doporučit. A to je, přátelé, pro dnešek všechno. Zde jsou ještě jednou knihy, které jsem přečetl, které vám mohu doporučit. A nezbývá mi už nic jenom, než vám říct, čtěte.